Autobusová zastávka Cílkova se nachází na ulici Durychova a je překvapivě úplně stejná jako dalších 10 zastávek okolo. Jsme totiž v panelákové zástavbě někde mezi sídlištěm Lhotka a sídlištěm Libuš na katastrálním území Kamíku. Durychova je obyčejná frekventovaná dvoupruhová silnice, která má uprostřed zelený pás a navíc v místech zastávky zábradlí, aby silnice nešlo přebíhat mimo přechod. To výjimečně ani není moc nepříjemné. Přechodu je tu dost a kromě toho je tu i betonový podchod, pravděpodobně ještě z dávných dob, kdy se předpokládalo, že by ho snad někdo mohl využít. Když se také pořádně rozhlédneme, zjistíme, že tu vlastně tolik panáku není a velkou část zástavby tvoří malé obytné vily. Kromě toho se může zastávka pyšnit s vysokým počtem různých obchůdků, jedním obchodním centrem a kdo ví kolika dalšími podniky v okolí. Toho nám asi došlo, že jsou nástupiště hodně široká a prostorná. To ale také vychází ze struktury zdejších ulic. Dům, zelený pás, chodník, zelený pás, silnice. I když je pravda, že tato ulice tomu popisu odpovídá asi nejlépe. Ovšem můžeme tady objevovat nejen vztah chodníku a zeleně, ale i symbiozu rušné silnice a zastávky. Ve směru na západ k sídlišti Lhotka je prostor pro zastavení autobusu vyznačen přímo do pravého pruhu. Pokud je řidič bystrý, dokonce ho to k této skutečnosti navede na konci předcházející křižovatky. U druhého nástupiště není zastávka vyznačená vůbec. A za posledních 10 let se okolí vlastně vůbec nezměnilo. Jediná rozdílná věc je zastávkový přístřešek. Ten byl dříve v obou případech dál od samotného nástupiště. Na jedné straně u podchodu, na druhé pak pod stromem. Takže kromě silné průměrnosti, i když je tato zastávka o něco vyživenější než okolní, to tu vypadá docela hezky. Poslední zajímavost. Vladimír Cílek byl řidič, který padl při pražském povstání. 46%. Thank you.